Hezký den, milí diváci, vítám vás u dalšího magazínu, jehož premiéru sledujete v pátek 22. března. Jsou lidé, kterým není lhostejné, jak vypadá region, v něm žijí. Právě takové vyzvalo občanské sdružení Kyjovské Slovácko v pohybu, aby přišli diskutovat o tom, jakým způsobem by bylo možné jejich domov ještě vylepšit a zapojit se tím do rozvoje regionu. Způsobů, jak vylepšit prostředí, v něm žijeme, je celá řada. Kde případně zatlačit a jak správně naplánovat rozvoj regionu? I o tom se diskutovalo na jednom ze 7 setkání, které zorganizovalo občanské sdružení Kyjovské Slovácko v pohybu proto, aby zjistilo, na jaké projekty by se eventuálně daly využít prostředky z evropských fondů v období let 2014 až 2024. My jsme ve všech našich aktivitách se snažili zapojovat místní obyvatele do těch plánovacích procesů a snažíme se místní demokracii na Kyjovsku nějakým způsobem podporovat a rozvíjet a snažíme se také pomáhat, učit zapojovat veřejnost právě do různých procesů na úrovni obcí, ale taky na úrovni regionu. Diskutovat přišli jak úředníci, tak podnikatelé i zástupci neziskových organizací a zájmových sdružení. Někteří mají konkrétní zkušenosti již z minulosti. Nemusíme řešit jenom problémy, můžeme podporovat i to, co funguje, a to je důležité. Žádali jsme vlastně dvakrát a pokaždé to bylo na nějaké hmotné zabezpečení, vybavení, které nám umožňuje vlastně realizovat naše projekty. A musím říct, že nás to dost výrazně posunulo. V té době to byl pro nás odpichový můstek. Z oblastí, kterých se projekty budou týkat v tomto regionu, to bude zemědělství, vinařství a péče o krajinu, podnikání, volnočasové aktivity nebo vzdělávání. Diskutovat se bude až do konce dubna ve všech 7 mikroregionech Kyjovského Slovácka. Nejbližší setkání se uskuteční 3. dubna ve Bzenci, další pak 9. dubna ve Ždánicích. Nejnovější kniha spisovatelky Aleny Bartošíkové z Uherského Brodu se jmenuje Krajem vinic a poutních míst. Spolu s nakladatelkou a fotografkou Marií Holečkovou autorka prošla při jejím psaní krajinou od Blatnice pod svatým Antonínkem až po Kyjov. A právě v Kyjově v knihovně bylo možné při slavnostním představení knihu získat i s originálním věnováním. Napříč Slováckem vedená potůčky směřujícími k řece Moravě se vydala spisovatelka Alena Bartošíková. Hledala zajímavá místa, vyprávěla s místními lidmi a napsala o tom knihu, kterou nyní v Kyjovské knihovně představila. Knížka je zaměřená jednak na vody prosté, minerální, léčivé a také na tajemná místa, což se nám podařilo. Já jsem chtěla zachytit i poutní místa. V knize se lze dočíst o mnoha zajímavých místech, ale také zajímavých lidech, na které autorky po cestě narážely. Krásná vzpomínka byla, když jsme přijeli do Kyjova, že prvního člověka, kterého jsme oslovili, byl bývalý pracovník Domu kultury a ten nás vlastně nasměroval na místa, která jsou zajímavá v Kyjově. Jak stojí hned v úvodu knihy, Slovácko je podle spisovatelky krásným místem a je štěstí, že zachytilo ve svých dílech tolik význačných umělců. Jeden se stal přitom takřka jejím průvodcem, byl to Jano Keller. Obdivuje jej už od dětství a nyní na jeho 2 díla narazila hned v Blatnici při počátku cesty. Ve Bzenci jsme byli s paní nakladatelkou na obědě, tam byla místní sokolovna ozdobená z grafity od Janko Kellera a v Kyjově jsou dokonce 3 jeho takové díla. Představení nové knihy bylo současně příspěvkem Kyjovské knihovny do roku oslav 11.50. výročí příchodu Cyrila a Metoděje na Moravu. I na stopy věrozvěstů na jihu Moravy totiž autorky v knize poukázaly. Knihovna navíc spolu s autogramiádou spisovatelky uspořádala i odpoledne plné cyrilometodějského odkazu, ve kterém vystoupil kromě jiných například i monsignor Jan Peňáz. Jedna z velkých nadějí tenis centra Pintera Josef Zapletal i přes svůj nízký věk sklízí sportovní úspěchy. Talentovaný hráč vystoupal se svým družstvem až na mistrovství České republiky, kde také zvítězil. Ocenění od starosty města si přišel v doprovodu své maminky a trenérů převzít Josef Zapletal. Nadějný tenista si převzal děkovný list za reprezentaci města v tenisu v rámci celé České republiky. V minulé tenisové sezóně, kdy reprezentoval Agrofert Prostějov v kategorii baby tenisu, tedy dětí do 10 let, vyhrál se svým družstvem krajský přebor a následoval postup na mistrovství republiky. Své kvality družstvo potvrdilo i tady a tak si v září 2012 vybojovali
proti týmu Sparta Praha vítězství. Josef Zapletal se nyní účastní turnajů jednotlivců. V květnu a v červnu bude reprezentovat tým TCME Brno, co by prvoligový hráč za mladší žactvo. Ozdobit kraslice lze mnoha způsoby. S některými bylo možné se nyní seznámit v muzeích v Hodoníně a Kyjově. Kromě kraslic ale předváděcí akce ukázala během 2 dnů další řemesla, která už dnes lidé většinou neovládají, přestože dříve byla běžná. Prohlédnout si zručné řemeslnice při výrobě kraslic, ale také dráteníka nebo perníkářku. To vše bylo možné ve vlastivědném muzeu v Kyjově. Při 2denní akci Velikonoce se blíží. Příchozí si mohli mnohé z předváděných technik sami vyzkoušet. Teď v čase velikonočním jsme pozvali hlavně malérečky, které nám předvádí ukázku zdobení kraslic. Včera jsme tu měli škrábané kraslice a kraslice batikované, takzvané haluskové. Dneska tady máme taky batikované, ale jsou tady hnorovské a horňácké. Řemeslníci a řemeslnice se měli co otáčet hlavně dopoledne, kdy za nimi zamířili děti. Zkoušeli nějaké to vajíčko ozdobit, ale také například vyrobit dřevěnou ozdobu. Dozvěděli se také to, že ne každý perník musí být k jídlu. Mezi takový, co se nám podařilo sehnat a jsme rádi od loňského roku, pana Kordulu z Ratiškovic, který nám ukazuje výrobu březových košťat. Právě výroba košťat je přitom něčím, co dříve nikdo ani nepovažoval za řemeslo. V hospodářství se tím lidé bavili v zimě, kdy nebylo nutné chodit na pole. Teďka dělám škrabanou metlu a ta druhá metla je, to se tomu se zase u nás říkalo guča, to je taková kratší a do ní se dávala palice, jo? Takže ta nebyla škrabaná. Jak zmínila etnografka Tatiana Martonová, sehnat zručné řemeslníky je čím dál obtížnější. Předváděcí akce, jaká byla nyní 2 dny, bývaly ještě před několika lety celý týden. Kdo nyní neměl čas a tradiční techniky v muzeích v Kyjově či Hodoníně promeškal, má možnost ještě zamířit do Veselí nad Moravou. Tam se totéž uskuteční v úterý 26. a ve středu 27. března. Tak to byla inspirace pro nadcházející jarní svátky. Pro tuto chvíli je to z kyjovského studia vše. Mějte hezký den a na viděnou u dalších zpráv Televize Slovácko.